Série 2000 gemů nám nedávno skončila, ale co by Kuba neudělal pro to, aby nebyl další kvalitní content? Ano, nakoupil dalších 2000 gemů. Hezky pěkně! Který opět budeme v dalších mnoha videích utrácet. Jdeme na to! A já tě dneska zdravím u nového videa ze hry Brawl Stars, ve kterém se opět Kuba rozhodl pro nás um, koupit 2000 gemů. Takže Kubo, tímto ti děkuji za další. Um kupu videí, který prostě tím, že Kuba prostě nakoupí 2000 gemů, pro mě um, prostě pro mě vytvoří mnoho kontentu, který já můžu natáčet, takže tím moc krát děkuju, než bych teda neměl content, já mám pořád dost nápadů na videa, ale prostě když, kouba, když Kuba koupí 2000 gemů, těch videí je ještě jednorázově víc, takže já ti, tady tím moc krát děkuju, Kubu v Instagram máte v popisku Rika, um, i YouTube channel, určitě tam běžte a nahoďte mu odběra follow, tady to je fakt mega fray a tady to chce fakt respekt, takže běž tam můžeš si s tím popovídat. Každopádně dnešním účelem je opět zavítat tady tu znovu vlastně znovu zrození tady této série mezi nás, takže jak bych to asi udělal já a Kuba, rozhodli jsme se na tady toho Dynamajka, na kterýho máme teda každopádně Sant Maika a Spicy Majka koupit a pořídit ještě třetí skin, jeden z nejdražších skinů vůbec ve hře a tím se jedná o tady toho Robo Majka, uh, tady ten Robo Mike, prosím vás je jeden i z největších skinů co se vůbec týče, protože když se kouknete, to je prostě velký monstrum, ale fakt jakože obrózní, takový monstrum prostě prostě nevidí jo, tady to je, koukejte to je třeba jednou, jednou tak větší než normální Dynamike prostě. Takže jakože mega hustý. Uh, já už to nebudu okecávat, jdem si to koupit. Uh, tři, dva, já si to takhle tady ještě rychle screenshotnu. Jedna a jdeme na to. Uh, já si, já to omylem... <coughs> já to vyzkoušet. Já už to rozjebu, ty. Tři, dva, jedna, teď. Krása, Robomajka, Opět ho tady máme. Ty vole, ten skin je fakt mega úžasný, bombovej a taky ultra drahý. Gemi nám teda opět padá. Každopádně. Jo, koupili jsme si Robomajka. Bože. Oho, oho, Ok, dáme si takovouhle a dáme si tuhle. Zahrajeme si solo showdown, snad na tam máme. Dobře, nemáme tam vůbec dobrou mapu. Co se rád dělat? My to sám nějakou hrem. Jdeme na to. Takže. Pod máme Bula, nad sebou máme Derila. Všichni se seběhli na střed, ale... LOL. Poprvé hraju, uh, poprvé hraju s tady tím gadgetem a ten gadget už mi teďka zachránil zadek. A nevím proč, ale vůbec dobře se mi teďka nemíří, ale jakože vůbec ne. Ale jakože míří se mi hodně, ale fakt jakože hodně špatně. Gerila jsme odbouchli, hodil jsem tam prostě radši ultinu. Víte co, kdyby náhodou, protože místo uh, jistota je jistota, abyste ho odbouchli. Tady odhodíme ještě rouzu. OK, nedali jsme ji až tak velký den, protože zavnula, nebo stihnul se ještě zapnout šít, ale hraje se mi hodně špatně. Ale nějak, no, jako možná to bude těma sluchátka, ale nehraje se mi vůbec dobře teda s tím ovládáním. No špatně nastavený ovládání podle mě. No, hele, tady tu rozu bych tady otravoval. Jo, aha, Buso to už postaral. Ne. Hm. Nevadí, třetí místo je dobrý. A uh, tady to nebyla vůbec dobrá hra, protože jsme si vůbec nakradli pavry a celkově se tady ta hra vůbec nepovedla. Dobře, dáme tomu ještě pár pokusů. Uh, mým účelem je v každém vedu dát minimální jeden vin. Takže o to, nevím jestli se to povede tady, protože tady to bude fakt jakože hodně těžký. Teď nevím proč jsem nevzal ten power a teď nevím proč jsem se vůbec tak špatně vyhýbal. A to mi nevychádza. Dobře, z um, ty trofeje jsme ztratili hodně rychle. Tady to se vůbec nepovedlo ty ale fakt vůbec. Nejen co teďka s tím je, ale vůbec se mi teďka nahraje vůbec dobře. A nevím čím to je. Asi fakt tím, že mám teďka tady pod prstem kabel od sluchátek. Ale jako je to fakt příšerný teďka. Dobře, tady máme Rika. Ten nás taky dokáže zabít, ale my taky dokážeme zabít, jo, protože Riko nemá tolik hápek, což je pro nás taky výhoda. A tady se někde nachází šelina. Jo, tam jsme ji od odhalili. Znovu jsme ji odhalili, tady někde bude chodit, vole. Bude na mě čekat. Ne, nevím, nevím, na to asi kašu nebudu riskovat. No, vlastně, že už tady byla. Jasně, jsem to, to se dalo čekat. Ty bude tady. Ne. Dobře, kašlem na to. Máme tady jeden power, máme tady čtyřkovýho poka, který nejen co jako tady na mě chce vymýšlet. O, tak ty jsme mu dali, ale dost, dost jsme mu dali, ale teď tady na nás běží Mortis a poko ze zhora, tady to bude nejspíš náš konec, pokud to nějak nevyřešíme. No tak Mortis se k nám dostane během v chvilky. LOL. Kdybych já to nemyslnul, tak je možná popo... Poď. Oh, pojď! Já jsem Já jsem stále měl ten gadget zapnutý. Tak to potom jo. No. Tišaně jsme dali dost velký bomby. A teď se zase schovala. Čkej. Ne, mě je ani ne, prostě nezabiju. Ty vole, to se měl udělat tady to teďka. <gasps> Easy! Kámo, já jsem si dělal fakt win. Hoši, tak tady to, tady to bylo nejvíc pro player, uh, pro player, um, já jsem zapomněl to slovo zase. Prostě jsem to úplně geniálně zahrál. Jak vidíte, nikde nic nevzdávejte, i když je proti vám osmičková šelena, vy je prostě jedničko jedinále, ale všechno zahrát. A ty jsem tady, tady, prostě ukázal úplně názornou ukázku. Takže fakt mega dobrý. Já jsem teda hodně spokojený, dám si teda ještě teda poslední hru. Uvidíme, jak dopadne. Přál bych si teda a tady to, tohle se mega povedlo. Takže jo. Každopádně, rád bych tě taky poprosil o like na video, jo, můžeš taky nahodit odběr a like, protože máme cíl 25 tisíc odběratelů do konce roku a příští rok bychom měli v plánu dát víc jak 50 tisíc, takže určitě neváhej a nakopni ten odběr, fakt nic ti to nezabere, fakt ještě můžeš zazdílat, moc mě tím podpoříš, ani nevíš, jakou mi s tím uděláš radost, já jsem vždycky mega rád, když mi denně třeba přibydne 10 odběratelů, fakt si toho mega vážím. A tady teďka šelina, takže si na ní chci dát Bacha, a proto tady prostě chodím kolem středu, že jo? A tady to je asi nesmysl tady být. No tady si rozbijeme. Tak, hned je mi bezpečněji. A ta šlené prostě někde číhá a těch beren mi je hrozně líto, ale... Já, já úplně vidím, jak tady na mě vybavhne a teď jsem to zařek a teď tady je fakt vyjde. A nemůžu jí odhalit, ona tam někde bude čekat. No, každopádně, tady to by bylo odkrytý. Teď jsme ji zasáhli. Jean nám teda s ještě pomohl. Dobře, tak tady to lívuju. Tohle to lívujem, tím jsme si asi všichni jistí. Teď se hlavně musíme vyhýlovat. Což bude hodně těžký. Jo, a ještě když se tady ty dva týmů, tak to bude ještě tě... Nebo ne, ale vy, ta Šelina se nejspíš chtěla týmat. Tý Šelini jsme dali dost a ten jiný asi ještě přidá. Takže já tady. Ne, já jsem to myslel. Ale ty Jesse jsme taky dali. Snad se tam o to postará ta Šelina. Ne! Ne, ale nevadí, hele, třetí místo třetí místo pohoda. Nahráli jsme za dnešek 16 trofejí, což není vůbec špatný. Na Dynamika jsme si koupili nový skin a kubu jsme hodně přiblížili k hranici 21 000 trofej Každopádně, pokud jsem tady to dnešní nikoli a chtěl byste další podobný věk e, z 2000 tak tady určitě podpořte lajkem, odběrem, protože tady to jsou fakt hodně náročná videa pro Kubu e, prostě pro Kubův účet, celkově bankovní, všechno. Takže fakt nahoď tady odběr, ať taky máme z toho něco, protože tady to fakt Kubu hodně zabolí. Mějte se krásně, nahoď odběr, like, sdílej, zakup se len... Legendární už nám projít na a čau. Hey.